Mým hlavním heslem a sloganem je Braňme se. A protože mi volební komise vylosovala volební číslo 8, změnil jsem to heslo do 8bodového programu. A nyní vás s jeho body seznámím. Braňme se lhostejnosti a rezignaci. 4. Naše země je krásná a žijí v ní skvělí lidé. Přes některé, řekněme, temné stránky a přes některé hrozby z budoucnosti, tady pořád máme pracující občany, fungující podniky, šťastné rodiny, lidi věnující se svým koníčkům a zájmům, lidi, kteří se radují ze života, lidi, kterým se rodí děti. O to tady především jde. To, co sám dělám, nedělám proto, že bych chtěl strašit nebo proto, že by mi šlo o nějakou kariéru, ale že chci, aby tato země zůstala pohodovou, příjemnou zemí, veselou zemí, zemí, kde se dá pracovat i kde se dá bavit, zemí, kde se dobře žije. On je to totiž, přátelé, tak, že jinou zemi, než tu naši, nemáme. A právě tu naši zemi chceme odkázat našim dětem v lepším nebo alespoň stejném stavu, jako je teď. Pokud je toto téma pro vás stejně důležité jako pro mě, dejte mi svůj hlas. Děkuji.